Jmenuji se Tobiáš Košír, je mi 11 let, pocházím z Brna a jsem stepař. A máš nějaké úspěchy? Tak jsem několikanásobný mistr České republiky, potom ještě vícemistr Evropy a mistr a vícemistr světa. Ale má to teda vygradované. Jak se tohle dá v 11 letech stihnout? Všetky tie ceny, ktoré spomínal. Jsi fantastický, já děkuju, že jsi sem přišel. Áno. Áno. Áno.